všechny na naší další seniorské besedě. Rád mezi námi vítám obzvlášť milé hosty, senátora ze Starého Města, vítám samozřejmě i starostu města, no a asistenta senátora, taky pana Adamce. Dnešní seniorská beseda je orientovaná na nadcházející dolňácké slavnosti. Tak jak to se tak nějak naladili, to znamená příští týden začalo dolňácké slavnosti, tak dneska tady máme ten folklor. Vítám mezi námi dětskou cimbalovou muziku Lidové školy umění, vítěze celostátního kola dětských cimbalových muzik. Pak nastoupí dětské soubory Žagužek a Košuláček. Takže přeji vám všem krásný večer. Pan starosta chce říct pár slov ještě. Krásný dobrý podvečer, vážené dámy, pánové. My děkujeme za pozvání panu Omelkovi a já a Ondra, že vás tady můžeme přivítat a chvílečku pobesedovat. Já samozřejmě tady oficiálně vítám pana senátora Bazalu. Je nám velikou ctí, že dojel. A že vás došel pozvat do Senátu. Kdybyste viděli, jak ten nápad vznikal, škoda, že si to nepamatuju, jak ten nápad vznikal. Bylo to velmi příjemné, my jsme byli, kdy to bylo koncem května, jsme byli v Senátu, byli jsme tam na pozvání. Dobrý, já to dám na hubu. Byli jsme tam v Senátu na pozvání od pana senátora, byla tam taková konference o obcách, jak se rozvíjat, kam se rozvíjat. No a samozřejmě potom je společenské posezení a s panem senátorem jsme tam seděli, vykládali a on říkal, že tady tyto v úvozovkách zájezdy pořádá, že už tam bylo několik účastníků tady z našich okolních dědin a že by to bylo moc hezké, kdybyste byli ochotní. Já jsem to přednesl panu Omelkovi, samozřejmě, chytilo se to, ten váš zájem byl a já jsem za to moc vděčný, protože ten senát, Valštejnský palác je opravdu krásný, je úplně nádherný a kdy budete mít možnost se tam podívat, jako asi tam jsou nějaké průvodcovské, jo, ale pan senátor Bazala vám tam ukáže ty zákutky, kde se to peče, kde to tam je a opravdu to stojí za to, takže jsem rád, že jste přijali to jeho pozvání a předám slovo, aby vás opravdu oficiálně pozval. Děkuji. Děkuji, krásné dobré odpoledne. Já v každém případě děkuji za pozvání, za vaši besedu a mám pocit, akorát, že všichni ty předřečníci přede mnou řekli všechno, co já jsem potřeboval povědět, ale tak ještě jednou. V každém případě je to možnost, abyste se vydali. Myslím si, že ten termín je domluven na 18.9., to znamená v září, to znamená po dolňáckých slavnostech. Ahoj, po dolňáckých slavnostech bude času dost, zkuste se nachystat. Děláváme to tak, že se z té jednotlivé obce vypraví autobus, který přijede úřadu vlády České republiky. Od toho úřadu tam vysednete, od toho úřadu se jde na Karlův most, kde byste navštívili Muzeum Karlova mostu. A vím, že většina z vás v Praze byla. Zná Hradčany, zná Staroměstské náměstí a tak dále. Ale u toho Karlova mostu muzea jsou lodičky a plavba po Vltavě dívají se na krásy Prahy je úplně jiná, než když stojíte na mostě a procházíte. Máte hlavně čas se podívat a je tam i průvodce, který vám vše potřebné řekne, takže byste se projeli lodí, pak byste přešli do Senátu, kde byste poobědvali, vás dnešně zvu do Senátu a pak byste si prohlédli Senát. Vím, že máte potom domluvené ještě ubytování, tak tolik té mé nabídce, pokud přijmete, tak budu rád, když se to uskuteční. A když už tady teda jsem, potěšilo mě částečně,
že se pan Melka přeřekl, abyste všichni věděli, jak se jmenuji. To je dobře, to znamená, že aspoň o mě víte a já můžu klidně spávat, protože nejhorší je, když děláte politiku a nikdo o vás neví. Tak to je první věc. A druhá věc, jenom abych se aspoň se představil, já jsem Josef Vazala, jsem ročník 1960, pocházím ze Starého Města a mám 3 děti. S tím, že 20 let jsem pracoval letu v Kunovicích, pak za mnou přišli lidovci ve Starém Městě, že by mě chtěli na kandidátku, tak jsem v roce 1998 kandidoval, dostal jsem se do zastupitelstva. V roce 2000, když František Slavík byl první hejtmanem z Zlínského kraje, tak vlastně on se vzdal funkce a já jsem kandidoval tenkrát jako na starostu Starého Města. Po 2 letech zastupitelstvu, přátelé, to byla drzost. Po 2 letech zastupitelstvu samozřejmě mě nezvolili, tak jsem si na to počkal v roce 2002, kdy jsme vyhráli opět volby, stal jsem se místostarostou a v roku 2006 jsem starostoval ve Starém Městě s tím, že to bylo 4 volební období, v polovině toho 4. volebního období potom byly volby do Senátu v roce 2020, kde jste mě i vy zvolili, nebo ta většina, a stal jsem se senátorem a v září, v lednu 18. ledna 2021 jsem se vzdal starosty ve Starém Městě a v současné době pracuji ještě jako člen rady města Staré Město a jsem i zastupitelem Zlínského kraje. Ta kariéra je celkem bohatá. Na let vzpomínám já velmi dobře, protože to bylo období, kdy se v letu vymýšlela 610, která v současné době stojí v Kovostýlu, tam na tom podstavci, a kus práce, které se na ní odpracovalo, tak nakonec skončila bohužel v Kovošrtě a celý ten projekt úplně nedopadl dobře, ale přesto si myslím si, že jsme dokázali v tom našem leteckém průmyslu udělat velký kus práce. Tolik letem světem o mě a Katka mě ještě trošku zná z folkloru. Já jsem dlouho, jednak v roce, když jsem byl malý, tak jsem začínal v dětském svobodu do Linečka, potom od 75. roku jako tanečník do Líny. Po 80. letech jsem dělal uměleckého vedoucí folklorního souboru Dolina, pak vyhlásili soutěž o nejlepšího tanečníka Slováckého Verbuňku, tam jsem skončil v tom prvním ročníku na 2. místě. V dalším ročníku jsem skončil na 2. místě, v 3. ročníku jsem skončil zase na 2. místě, ve 4. ročníku v roce 1990 jsem skončil na 4. místě, na 2. místě, tak jsem řekl, tak si to nechte a už jsem přestal teda soutěžit a stal jsem se členem poroty ve Strážnici a jsem taky jako organizátorem těch regionálních soutěží, které se uspořádávají jak především ve Starém Městě, po případě jezdím do Vlšnova jako po roce a když nebylo 60 let, tak jsem se vzdal už jako hlavní poroce nebo poroci, který hodnocí v současné době jsem členem té seniorské poroty. A poslední věta, protože v Hluku je folklor bohatý, má úžasné lidové tradice, vím, že když máte jízdu králu, tak ten průvod domácí je prostě úžasný, nádherný. Tak smekám před vámi, ve Starém Městě takovou tradici nemáme, tam se tak jezdili jízdy králů, ale bohužel se ta akce neuskutečnila, naposledy tam byla jízda králů v roce 1972. Asi bych mohl povídat dlouho a vy tady čekáte především na vaše ratolesti, aby vám udělali radost. Takže krásný požehnaný den, požehnaný večer jako takový. Na Hlucké slavnosti pan starosta už pozval, tak já přijedu aspoň na chvíli a v každém případě se těším, že přijedeme do Prahy. Tak to máte oficiální pozvání. Děkuji moc. Krásný večer. Já to nechci prodlužovat, protože čekáte na Zušku, ale nedalo mě to. Dávid to jenom na kurz, aby jsme se ještě domluvili, že vás pozveme trošku detailně, protože slavnosti jsou jednou za 3 roky. Slavnosti máme příští víkend, začínáme ve čtvrtek a jedeme až do pondělí. Budeme rádi, když se zúčastníte v jiném počtu, když si to užijete. Děkujeme všem, kdo nás tím jakýmkoliv způsobem pomáháte, kdo se nám do toho jakýmkoliv způsobem zapojujete nebo jste nám nápomocní. Věřte, že když dojdete na program, který není vůbec skromný, je bohatý, byť nakonec, tak jak začínáme první akci, která se nám úplně nevydařila, to znamená půl nebude,
Takže věřte tomu, že půjď bude o měsíc později, takže nehrujme se z toho, že zrovna první akce nám nevyšla. To si nenecháme pokazit. A když na ten program dorazíte, tak uvidíte třeba, jak říkal pan Omelka, základní umělecká škola Uherský Ostroh pobočka Hluk, základní, vy jste cymbálovka Přizuč, vymýšláme pořád Skačku Říhovou, vedoucí, vymýšláme nějaký název, takže zatím mi to ještě nejde do hlavy, ale něco mám v hlavě, ale neprošlo to, že jo, bohužel. Takže dneska uvidíte, a uvidíte jich i na slavnostkách, děcka z kroužku, který, nebo z cymbálovky, která vyhrála celorepublikové kolo, my jsme se na nich podívat v Mikulově, jsou opravdu dobří. A takovýchto souborů tam uvidíte daleko víc, takže byla by veliká škoda, kdybyste toho nevyužili, kdybyste ostali doma. Můžu vás ještě pozvat, nechci nějakou akci opomenout, ale budu tady Ondráše, bude 47. slovácký festival větových hudeb. Co jsme si dovolili, to je změna hlavního programu z neděle na sobotu. Tak aby sobotu, kdy je to gro, jste si to užili a v neděli jste si užili samotný průvod a to, že vám dojedou třeba hosté, rodina a tak dále. Mohli jste si to vychutnat v klídečku bez jakéhokoliv divočení a vonění se. Takže ještě jednou vás srdečně zvu na 25. Roňánské slavnosti z jízdu králu. Bude to určitě krásný zážitek, přijďte si pěkné počasí, ať se nic nestane, ať jsou hodně klidní. Nám cymbálovečky, všechny, které se účastní, krásně zahrají. A už nebudu dále zdržovat. Takže to je to.
háj, pod zelený háj. Haj husičky popelaté, má pepelka všecky zlaté. Haj husičky, haj. Pojďte sem. Víte co? Naša Kača byla minulý týden u muziky. A i naša Tereza. A víte, s kým tam byl Francek? S Anežkou Jelenkovou. A co tam dělali? No to, co za u muziky dělá, zpívali a tancovali. Pojďme si to také zkusit. Teče voda z javora, teče voda z javora, plyná to vína dvora, plyná to víno dvora. A nukajú vyléva, není sa za ňu dívá, není sa za ňu dívá. Nedívaj sa, nedívaj, nedívaj sa, nedívaj, teku vylévaj, teku nelévaj. Každý já ju vylévám, my se ju nenalévám, my se ju nenalévám. A pojďme si aj zatancovat. Takže já tancovat nebudu. Ani jo. Ještě my se na vás podíváme. Co učit. Tak mějte si, já vás rozpočítám. Enebene Elka, je ta řeka velká. Enebene kup, kůpe savní kluk. Enebene kukačka, ty musíš jít kolečka. Ty budeš volat. Zlaté husy polete. Nemůžem. Pro koho? Pro pána. Váš pán není doma. Odjel do Vlčnova. Zlaté husy polete. Zlaté husy polete. Nemůžem. Pro koho? Pro pána. Váš pán není doma. Odjel do Vlčnova. Zlaté husy polete. Zlaté husy polete. Nemůžem. Pro koho? Pro pána. Váš pán není doma. Odjel do Vlčnova. Zlaté husy polete.
Jenom počúvajte, až já budu odvedenec, poobjížďám horní konec. Tam bývají pěkné děvčice, pozvu jich všetkých k muzice Hýlom. Hýlom, počúvajte. Na tomto místě ostal můj koníček tak, že až budu v královské družině, bude můj tatíček rád. Hýlom, počúvajte. Až za 9 rokov projedu malovanou bránu, domáci ať si zjíluté, ohlédnu sa za mnou a pěkně se na mě podívají a na krála mě jistě něco dají. Hýlom! Hýlom, počúvajte. Až já jednou budu dělat tam za tu tvrzu velice potok hučí, že už se kdejaký malý šušeň vyvolávky učí. Ale vyvolávač musí být udělaný, aby zastrašil všetky vlčnoviany. Hýlom, počúvajte. Žádná hámka, že jsou malí, vyvolávat umím na všechny strany. Vlčnověné a i kulověné budu hledět, jak na koni umím sedět. Hýlom! Hýlom, počúvajte. Až já budu jednou dělat krála, bude moja mamka velice ráda. Jedeš? Hýlom! Já se chci mít také koní. Ale až budeš veliký, můžeš být král. A my růží naděláme. Nikdo nebude vidět, no tak... Ano, vedoucí souboru. Děkujeme vám za její vystoupení na extraordinary difference. No a nyní ještě vystoupí soubor Dolňácko. Ať mi úzlíčky z javorovej destičky a já musím domů jíci, lebo nemám za čo píci. A já musím domů jíci, lebo nemám za čo píci.
něco povím, potom co já vyprovodím, lebo ti aj něco povím.
máš to udělané? Už mě to nekape, dobré je to. To nepraje, marně volá, marně kričí, prečo ma nechce. Sliboval mi od horečky, že si mňa vezmeš, že ma tvojho pustíš každému. Vítajte. Ahoj, ahoj. Ale som sa vás stala, falešníka som milovala. To je krása. Jeho falešných očí som sa dívala. Ale som sa vás stala, falešníka som milovala. Jeho falešných očí som sa dívala. Aj pusu by to chtěl, ano. Ano, děkuji, je to tam. Máváme. Budete v televizi.
zbožňujem. Teraz mi neveríš, lebo mám vypitej, ja si ťa zoberiem. Láska mám ťa rád, ja ťa milujem, ja ťa zbožňujem. Teraz mi Počkej, hodně, počkej. To je důležitý. V ruci to půjde do spolka, děcka. To má skrůžku, víš? bývá moja Katarina. Nedaleko od Trenčína bývá pěkná Katarina. Černé oči má, to musí být mamina. Katarečku já chcem, čo má jméno Katarina.
Dámská jízda. Dámská jízda. Já hned dojdu. Výborně, muzika. Kalíšku dáme, pak si zaspíváme. Po kalíšku dáme, pak si zaspíváme. Po kalíšku nebo po třech. Hoj ahoj, alkohol je silný zdroj. Hoj ahoj, abstinent tu boj. Z Bukovských lesů do doliny, kde všichni zpívají, sklenečky zvíhají, kde každý omláze do